Báro, teďka tady představujete nový film Život pro samouky. Můžete nám říct něco o své roli? Tak moje postava se jmenuje Muriel Blaho a je to taková EZO influencerka a celostní koučka, která teda bohužel to poznání vzala trochu z jiného konce a podařilo se jí tu vlastně obdobnou touhu, kterou máme asi všichni po tom štěstí a nějaké harmonii a sebenalezení trochu zneužít. Ve vlastní prospěch. Setkala jste se s tím někdy i v soukromém životě, že by vás oslovovali takoví lidé? No, mě přímo nikdo takhle neoslovil, ale vzhledem k tomu, že dnes máme těch informací spoustu a všude, tak máme obrovský přístup a je toho strašně moc. Mě samotnou překvapilo, jak když jsem se tím začala zabývat tady touhle postavou, jak moc toho je, kolik vlastně lidí se věnuje tady tomuhle tématu. A kolik se jich věnuje upřímně a kolik se jich věnuje právě zjištně tak jako Muriel. Vy tam vlastně radíte Janě Plotkové, co se životem. Potřebovala jste vy někdy radu do života od někoho, buď od maminky nebo od kamarádu? A teď mi řekněte, kdo ji nepotřeboval. A jaká nejlepší rada to byla? No, těch rad bylo strašně moc a já teď asi rychle nevytahnu jednu to nejlepší, ale myslím si, že co jsem sama ze všech těch kolizí, ze kterých jsem se snažila nějak dostat, vyzískala sama pro sebe, tak je pravda. Že pokud člověk říká pravdu, mluví pravdu, cítí pravdu, tak je to nejlepší cesta, jak se z čehokoliv dostat ven. Vy jste, Báro, jedna z výjimek v českém showbiznisu, která se neukazuje na veřejnosti moc, ani ty sociální sítě tolik nepoužívá. Jak se vám to jako podařilo vůbec v takovémto světě se takhle uchránit to soukromí? No, já nevím, třeba se díváte jiným směrem. Pouze. Nemyslím si právě, že od těch dob tý vlastně Lotrando Zubejda ulice, tak vás není tolik vidět jako vašich kolegů. Já žiju v Brně a dělám svoje vlastní divadlo, takže jsem z toho světa, jak vy říkáte, show businessu, se dala malinko stranou a začala jsem spíš hledat nějaké vlastní sebevyjádření, ale rozhodně jsem se nijak neschovávala a třeba jenom to, co žiju, je tak strašně obyčejný a nezajímavý, že není potřeba o tom psát. Ale pro mě samotnou je to nesmírně zábavný.